Pojďte si prohlédnout rodinný dům v Bručině. Nacházíme se v kuchyni s novou kuchyňskou linkou, která je standardně vybavena všemi moderními spotřebiči, včetně myčky na nádoby. Ostrůvek pomyslně odděluje pracovní část od jídelny. Kuchyň je propojena s obývacím pokojem, ze kterého je vstup na balkon. Dům je postavený z cihel, celý podsklepený, krov je dřevěný z hranolového řeziva, krytina je spálené tašky, elektroinstalace v mědi. Stáří domu je 18 let. Za domem je uzavřený dvůr a zahrádka. Celková plocha pozemku je 401 metrů čtverečních. Po schodišti vystoupáme do druhého nadpodlaží, kde se nachází ložnice, chlapecký pokoj, volný pokoj a druhá koupelna se sprchovým koutem a toaletou. Dům je napojen na všechny inženýrské sítě. Vytápění domu zajišťuje plynový kotel a ohřev teplé vody elektrický boiler. V přízemí domu kromě technické místnosti najdete také dílnu, sklep a velkou garáž. Dispoziční řešení domu vidíte v nakresleném plánku prvního i druhého nadpodlaží. Srdečně vás zvu na nezávaznou prohlídku rodinného domu v Bručině.